Poslední domácí zápas Dukly v základní části byl velmi atraktivní, protože k nám přijeli České Budějovice. Šlo tedy o zápas třetího týmu s druhým. Do Ochozu si našlo cestu téměř 4 000 diváků. Na první gól jsme čekali až do 29. minuty, kdy Školář využil závaru před bránou. Plynulo jen 23 sekund a Dukla přidala druhý gól. Tentokrát se parádně trefil Filip Seman. Do třetí části se domácím podařil. Už 97 sekund po jejím zahájení se po šikovné střele prosadil Michal Důraz. Jenže ve 49. minutě hosté zahrozili. Rob nahrál Křížovi a ten propálil Honzíka a snížil na 3-1. Ovšem radost Jihočechů trvala jen 2 minuty. Harkabus ještě neuspěl, ale Kohoutova dorážka byla přesná. Hosté ještě dokázali v 59. minutě skórovat zásluhou nouzy, ale gól na 4-2 byl jen labutí písní. Dukla bere po výhře 3 body a teoreticky může uvažovat o druhém místě v tabulce. Poslední zápas základní části odehrajeme ve středu v Havířově a pak už nás čeká v poslední únorový den
první zápas čtvrtfinále.